chvilku. Však. Jo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ještě jednou Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ještě jednou. To se ani nedal velký hit. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Já mi bav... Ty bys to natočil. Ještě to nenatočil. Ty jsi natočil ty půlky. Pojď. Jsi natočil ty půlky. Počkej. Tady to spojíme. A on to bude na mě kurva házet. Jaký kurva? Oj. Dávaj. My to hodíme po něm a on bude asi nějaké nevince. Tak, dobrý. Hasi. To se nejde. Já to udělám ještě jednou. Počkej. Ještě naposledy, protože to se nám nepovedlo. Hop. Jsem to hodil někam vedle. A dobrý. Kde ten mankec? Tady je kurva. Jak bych zatáhl za to peří? Jo, já to ablí. Facku, chceš facku? Teďka se vystřídáme. Hej, Luko, chceš facku klacku? Ne. Třeba, pak ty... Jo. Došlo do kolajska. Já jsem to v hlavě ještě četl. Kurva. Je mankec. Počkej. Uděláme abolí. No, jakože nic, jo. Tak pohodička. Jo.